Dělej, furt se válíš, ty vole. Už na tebe čeká speciální věznice. Zase věznice. Ale se speciální ostrahou. Dělej. Prčic. No asi no. Dělej. Jo. No. Tady už nebudete mít žádný obědy, snídaně, večeře. Tady si budeš žrát to, co se ti dá a je nám úplně jedno, že prostě, že ti to nebude chutnat. Sežereš to, i kdybys měl žrát hovna. A nedáte mi náhodou žádný oblečení? No, tak když chceš, tak jo. Takový, jako vězeňský ti dám, jiný nedostaneš. Jako smysl s tím, tady to oblečení budeš mít celý pobyt ve vězení. Jako, že to bude chvilku trvat. Chvilku 15 let. A jídlo mi nedáte? Mám hlad. Tak se nažer těch hoven, co tam máš tamhle. No srát. Hej, ještě strážce, potřebuji se tě na něco zeptat. No, co potřebuješ? A kdy, a ten jídelní program bude jaký? No, uvidíš, ty bys furt žral, vole, že ještě nemáš špeku, jak ty vole svalu v prdeli. Cestovali jsme dlouho, za to já nemůžu, hej, vole. No, když jsi cestoval tak dlouho, tak tady máš rybu. Jo, tak to je dobře. Jo, konečně. Já mám jídlo. A jinak pustím všechny vězně, protože máte dopolední volno. Wow. Jsi přijel zrovna na dopolední volno, takže máš štěstí. To můžete si... Jej, konečně volno. Sakra, to bude trochu těžší seznamování. Ale hele. Tak, klíče si radši vezmu. A zamknu, jo? Nikam nepůjdete. To je škoda. No. Neslyšel jsi pravidla, k bachařovi se nesmíš přibližovat na jeden bod. Už po třetí, za tenhle měsíc. Dobrý večer. Dobrý večer. Co to tam dělají? Jen co zdravíme. Zdravím. Dobrý den. Co děláte? Ty vole. Jak se jmenujete? Nevím. Co? Jak se jmenujete? Tady to vidíte. No to jo, ale ptám se tě. A ptám se i tebe. Marek. Já jsem Michal. Dobře. Jasně. Tady ani nemají žádný hry, ty vole, takový nudný vězení. O co děláš? Ty jsi mě líbí. Jo. Au. Hovej se. To čumíš. Tak, konec dopoledního volna, všichni zpátky do cel. Jo. Prčic. Já nejdu. Co? Nejdu. Cože? Nejdeš? Nejdu. Jo? Nejdeš? Nejdu. Au. Okamžitě, dělej, vypadni. A Karle, ty, protože jedinej neodmlouváš, tak můžeš zůstat ještě venku. Máš 2 minuty. Já taky neodmluvám. Drž hubu, ty se vrať do cely. Ach jo, tak mi zavři, ne, aspoň. No, Já se zavřu sám, nebo co? no, takhle to tady chodí, já nestíhám 3 vězně najednou, 4. Dělej, vrať se. Prčic. Tak já. Docela zajímavý, že tady prej zvláštně ostraha, když je tady jenom jeden strážce. Jeden strážce, který se ti nebojí střelit pistolí. Kurva, on má pistol, jo? Dokonce. On mě teď s tím trefil. Karle, tak už zpátky, jo? Tak, aspoň se jdu trochu odpočinout. Karle, zalez. Já rozbím tady. Oběd! Už je oběd. Tady.
A tady. Tohle budeš dostávat obědu furt. Mňami, Já jsem... mňami. Fuj, co to je? Takhle. Snílý. A ty, Karle, dostaneš steak. Ty vole, tak na to si naserte, vole. Nebudeš A to hodí do toho hnusného záchoda. Já taky, Nebudeš mluvit prostě. Prostě tady bude mluvit ten bachař. Fuj, to je hnusený maso. Fajn. No, já co stanice, hej? Lahvičku jsem Nemůžeme jít hodil ven, za- sakra, potřebuji se zase proběhnout, už jsem tady docela se dlouho neproběhnul, ne? Já taky. Budete ven, až bude dopolední, Teď už byl. dopolední volno. Já vím, taky jste spali ty vole, bůh ví jak dlouho, 8 hodin, ty vole, 12 teda. Jo, 12, jo. V mém čase nemám už skoro. Už je už je to. Půl dne. Fuj, já to Já se sežrám. podívám na hodinky. Tak Jo, se podívej. už je dopolední čas. Dobře, tak jo. Ale, hej, ty, Marku, Cože? Ne. Marku, potřebuji se tě Poškozovat zeptat. majetek? Jak jsi sem dostal? Já jsem zabil prezidenta. Fakt, a jakýho? Miloše Zemana. Aha. Dobře. A ty, Marku? Teda, ale... Já jsem terorista a zabil jsem 2 lidí. Wow. Dobře. Joši, od sebe, jo, od sebe. Klídek, Au. jo? Ty vole, co mě biješ? Já jsem Za nic to bude, neudělal. od sebe. On mě zbyl, hej. A ty za to Něco. dneska už nemáš odpolední klid, vypadni, do cely. A ty tak ne, Michale. Potřebuji se tě zeptat, Marku. No, Proč jsi na mě zaútočil? nevím, protože se s mě ptáš. Promiň. Ale už jsem tady dlouho, už tě tady nebaví. Má být v celé. Čekaj, a jak jsi tak dlouho? Kolik roků? Nebo 2. měsíců? 2. Hej, a ty, Michale? A ti to řeknu. Dělej, řekni mi to, spolupracuj se mnou. Můžeme se... Tu 5 Hele. let. Aha. Hej, čekej, ona si z toho zbláznil, ale hele. Já mám takový plán. A ten plán je, že bychom se mohli dostat z vězení. Jo, a jak? Dělej, vypadni do své cely, vypadni, dělej. A protože Karel umí... Fofer! Nikdo si Ty vole! Karole, tady se mnou! Strážce! Karle. Dneska tady můžeš přestat, jo? Přestat. Ne! Co jste to udělal, vy idioté? Karel ti snad něco udělal, vole, dostaneš přes držku, vole, nebudeš mi tady lhát do očí. Karel, hej, okamžitě se vrať do své cely, nebo do tebe pistolí. Ne, už se nezabíjej. Utíkejte! A ty okamžitě, nebo ti dám taserem. Ty vole, to bolí jak... Když se tam vrať. Dělej, vrať se tam, Michale. Okamžitě. Nestačí ti kulka v zádech, dělej, vrať se. A ty taky. Tady. Dobře, jdu. Ani mě nech. Nebudeš jít zamykat sámku. Počkat. Kde je Karel? Aspoň nejsem s Karlem. Kde je Karel? Já nevím. Už jsem vychlastal celý záchod. A co je? Vážně já nic neudělal. Už jsem vychlastal celý záchod. Hej, mám hlad. Ti dám. Hej, Michal, Ti dám lektvar, který ti zaručí. Už je Ti dám večer, dělejte. Ti dám lektvar, který ti zaručí tě držet spát. Kde jsem se to probudil, ty vole? Já jsem se Budíček! nějak usnul. A zase si spal 12 hodin. A budíček. dobrý den. Potřebujeme jít ven, ne? Na snídaně. Jo. Teď vám dám. Ale po jednou. Mama. Snídaní vám dám po jednou, vy hovna. Otevřete mi Konečně, strážce. něco dobrýho, konečně.